co pečeme dneska k snídani? Vegetariánský tatráček. Co si dáváš obrke v kavárně? Matonku, kafe, jenom občas, protože já kafe moc nepiju, to si samozřejmě dávám pivo a víno. Jaká káva je tvoje oblíbená? Někdy, někdy double espresso, někdy macchiato. Rád maluješ? Rád, ale dělal jsem to už asi tak pětkrát. Rád kreslíš? Bohužel to neprovozuji. Co máš tím za rozdělenou práci? Tančím tanga s živou hudbou, tango argentinskou kapelou na Masarykově nádraží. Ten cíl je hlavně jako trošku lehce přímě šokovat lidi, kteří vystoupí z vlaku a uvidí tam skupinu 100 tanečníků tanga, kteří se prostě rozhodli si tam zatančit. Proč jsi začal zakládat kavárny? Jaký byl ten počáteční impuls? Jsi založil takovou první nestálou kavárnu v Ústí nad Orlicí, kde jsme si pronajali klubovnu dobrovolných hasičů. Dělali jsme jednou za měsíc akce, které byly tehdy vyhlášené. Jsme pouštěli z kazet naši oblíbenou hudbu, že všude se nedalo kam chodit. Tam byly jenom pouze nějaké diskotéky, které nás nezajímaly. Nás jsme vylepili balící papírek, které se psaly básnička, kreslilo se a pak až v roce 2010 objevilo místo v Krivské ulici bývalá kavárna Shakespeare, kterou jsem převzal a udělal jsem to kafe v lese a pak jsem si vytvořil taky další kavárny. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Když šlo o kafe, tak určitě kavárna Emma u Masarykova nádraží. Kdyby to byla kavárna ve smyslu spíš té atmosféry, kafe je rychlo. Bál jsi někdy nějakou holku v kavárně? Jo. Že člověk sedí sám, něco si píše a ona sedí sama někde, něco si píše a tak nějak se za chvilku začneme registrovat a jenom se zeptáme, kdy jen můžu se chvilku přesednout a ona řekne, že jo. Čím by tě naopak zaujala nějaká holka v kavárně? Tak jako když bude jako zajímavá holka sama o sobě, tak jako mě zaujme a nebude to tím, že něco bude dělat jako. Co by si doporučil navštívit? Ten jazzový večer v kafe Neustav. O čem si myslíš, že festival kavárny naživo? Nic, ještě možná podnítit ty kavárníky, aby tam dělali víc akcí, no. Vltavský, jmenuje se to Podnik. A jak to chceš koncipovat? Celkem samohybně, protože mám hodně kapel a všeho, který je rád a dost často je problém s hlukem a tam právě není problém s hlukem. Po 10. hodině je tam větší kapacita než u kafe v lese. Takže to dobrý klub, kde právě, že může kapela odčítat 9 a můžu tam být 3 kapely skončit v jednu a to je prostě relativně zácná věc. Potřebovali nějakou pozvánku na kavárny? Já bych rád pozval všechny na kavárny naživo, která se koná od 3. října do 1. listopadu. Jeden tým to dělá opravdu srdcem a každý, kdo tam přijde, tak si může v tom inspirovat. Se prostě sami dobrovolně tady ta parta rozhodla tohoto nějak podpořit, tak tohoto je na tom ta nosná myšlenka a tak to je hezký.